Окей, тогда. Let's go. Пичо. Nezastavuješ zatím moc damage, že? Nedostávám, no. Já nedostávám nic, kamo, ona mi teď obrala srdíčko a můžu stát na místě prakticky. Lol. Ježiš. OK, to už bere. Oh shit. To, oh, lítej, kam, lítej, vem si ten mount. Co bude zbavat už? Já nemůžu dashovat, já jsem zvyklý na dash, kamo. OK, chill. No to bylo mnohem víc chill, než jsem myslel. Jo no. O kurva, já dostal HPG, já jsem dostal... Nice! Damage jak... Tak to bylo hodně lehké. Let's go. A hey, jdeme rovnou Solar Eclipse. Hej, jo, počkej, ten se hodí na Zenith. Co ti padlo? Hej, počkej. Magnum mi padl. Potom mi padl... Pick mi stavka. A, to si nech. Klidně. A... Sporsa mi padl. Jo jo, to je z toho. Co ti to, kolik damage dává ta? Ta stack no, pick mi? No. 41. No vole, ta moje dává 48, ten ta sangbin stát. Aha, okej. Okay. To je cool. Je yeah, no. Jdem do dungeonu? Jako jo, já bych šel, ale počkej, počkej. Já se skočím domů jenom pro něco, ať okay, to, ať tak tam nechcípneme hnedka. Portní. Bo vole, bysme tam jinak hnedka chcípli. Jen quick seknu rovno i věci. A ten sporsek se mi táže také co ten prdu, ale to je. Hej, mě to nehodilo všechny poušny. Mě to nehodilo ten flex of poison. A to už. Jo, počkej, já musím dát se tým, že? Ok, takhle. Moment. Tady. Ale vstup je někde... Na které straně vstup? On je vždycky na pravé. On je tady k dole. On je tady k dole. A ty mě chraň, jo? Já budu... Já se budu zbavovat trepek. Počkat, okay. Já to můžu. Tak počkej, nechoď. Počkej. Ty máš danger sense, jako já můžu dělat tohle. Nemám. Jako je, jakož tady jsou ty. Ale jo, tady jsou trapky, já vím. A já se právě zbavuju kablu. Au. Okay, tak já to budu v tom případě tankovat. Kam ale zatím žádná bedna, hej. Ejky. Však jo, však si minul. Aha. Ej, mám první solar tablet. Oh, nice. Lizard Furnace. Ej, Mimic! Lol. Co je tohle? A tak. Čili potion. Au. Se vyhluju. Tak, další trefka. Solar Fragment. Ale další. A ah, tady už to je. Počkej. Kámo, to je celkem na hovno. Tady je trefka. Tady je trefka. Dáme rovnou golema nebo ne? Já nevím, nechce se mi ještě s ním srát. No jako on je celkem lehký. Nebo on můžeme dát jako solar. Lehký, ale ještě ne. Jako jinak když tak furt mi jede OBS, jo. Já bych si chtěl jít do dungeon. Hej, počkej, mám pro tebe meč. Tady. Já teďka nemám místo, ale mám solar tablet, takže můžeme dát solar eclipse. Jo, můžeme potom dát, ale já bych šel do dungeonu. Ok, tak dám. Pro paladina chceš, že? Ne, paladina nechci. Čemu by mi byl valet paladin? Paladin's shield? Hej, hodí no, se ta lizard furnejská? No, hodej tu, když už. Já mám taky, no. A já mám ty to fragmenty. Kolik máš ty, hoď mi ty fragmenty. To máš. Kaj se to hey, robí, ty tablety. Mě to neptej.
Ale mám vyvolavku a tu mám tu Lizard Power Cell. Hej, prosím tě, nevíš, kaj jsou ty klíče? Nevíš? Ty krim, jo, já mám jeden u sebe, já mám ten Hallowed mám u sebe. Jo, já potřebuji ten desert. Ježiš, já doufám, že jsem ho nehodil na Mithril Anvil, aha, takže se to normálně dělá u Anvilky, ale teďka nevím, jestli to mám dost. Jen doufám, že jsem to omylem nehodil do koše. Okej, okay, tak máme dva. Tak to hoď do česti se samo nemá. Hej, já doufám, že nemám náhodou, že já jsem to nevyhodil do koše. Prosím, ať jsem to nevyhodil do koše. Ten klíč. Je, proto jsem si ho lokal. Jako jo, já jsem ho možná mohl mít to. Hej, tak je poprudé vám nějaký ty gany. Jakže to, že by ho omylem. Bo kamo, proč mi dáváš meč, co má 23 melee damage? No je to melee zbraň, ne? Ale dává to 23 melee damage. Musíš tam vážně říkat a to tím má. A ne, nic. Ale proč by ne? Mám, já prodám, ne vlastně ne, ten seedler se hodí na toho. Na zenit, tak ten si ale nechám. Ale kurva, já ho to nemůžu najít. No to je jedno, stejně bych dával meče. Nevím, ostatní, tam ještě jo, ostatní nástroje. Já se dokoupit lepší armor. Jo, ku tomu, oh, víš doktorovi. Armor. Jo, to je dobré. O, oh, ještě ten beetle. Kamo, čekej. Let's go! Mám si dát ten sporsák, protože budu dostávat dost damage, takže mi to bude summonovat to. Jo, už můžu mít 7 milionů. Hej kamo, mám si dát ten sporsák. To je na tobě, protože já nevím. Jako, já myslím, že si to dám místo toho Brain of Confusion. Já bych šel potom aj na ten, na... Po Golemovi bych šel... Tak jdem do toho dungeonu, ne? Ne, já potom až půjdu, jako já do toho, do tamtoho dungeonu, jo, dej mi chviličku. Ale do jakého dungeonu, jako myslíš? No, že tak půjdem? Do jakého si myslel ty? No, do toho s tím... sam tím pičusem. Skeletronem? Jo, jo, ten. Aha, no tak to jsem myslel taky. A co tam chceš teda? To, můžeme tam mít farmit věci prostě. A navíc tu čestu můžeme tam otevřít. Jo no, jo, to jsem zapomněl, že. Ale mě to nepadá vlastně nic na mele. Kamo, kdybych měl Vampire Knives. O můj bože. Jo, jako jo, to bys musel farmit Crimson, ale že? A tam bys... není Crimson chesta, ne? Tam je tam Crimson chesta, vole, máme Crimson. A jo, vlastně jo, sorry, já jsem zapomněl, jsem si, že máme korupci. Ej, tady máš rovnou tu čestu. Broken Rainbow Gun. Okej. Okay. A už, jo, už tady jsou ti silní nepřátelé, no. Kde mám tu Rainbow Gunu, halo, tady. To máš na manu, ale. Jo. Yeah, duha. Dává to 31 damage. Nemyslíš. Jako ono to je fajn, že oni tím ti nepřátelé jakože prochází, že? Jako to je, potom no. To... A ono je to jako se ono v tom však vole Vampire Knives dávají taky dost. Jo, ale oni mají lifesteal. To má aspoň no benefity právě. Pořád, ale to jsou pořádné benefity. Jako jo. Ono to je takové, že a to ještě jako prostě ty oni dávají ještě, jako oni mají dost rychlej v ten fire rate. No, no právě, mají ještě několik projektilů, že? Okej, okay, já to jdu tankovat. Cože? To co jsem dostal za achievement, halo? A tady je ta desert chest, mi to sere! Obtain hey, rare treasure, já už jsem dostal stavku. Jo, to je ta, co má to homing. A už no, jsem dostal to? Další věc. Ej, ty nemáš tu crimson chestu, ale. Na co máš exoplazmu? No, je na mage. Aha. Kurva. Kamu, já už mám to stavku navaděnou. No, jo tak cool. Já bych rád farmil potom i v Ice Biomu, jelikož bych rád Staff of the Hydra, takže já bych to potom řešil až ty bose a teďka bych to řešil jiné věci. Tady by se hodila ta pygmy stavka. Cože? Tady by se hodila ta pygmy stavka. Ne, nehodila. Píču, je furt dostávám damage. Hda, hej, já bych chtěl to Solar Eclipse, bo já bych rád už tu Terra Bladeu. A ty rád svůj Terra Toilet. Co? Hej, tu jsem ještě nebyl. Hej, tam je Paladin. Spawny? Tak jdem tam. Jo.
Tak pojď. Víš jak ta, to paladino v okladě od té mele zbraně? Já vím kam ono dává damage jak svině. Ona je to, je právě cool, no. Ale dávej si čekaj, bacha, bečkem si dám všechny poušny? Bečkem. Okej. Okay. Ale bacha, ano. Oh! Přesně to mám na mysli. Starej se o něho sám, jo? To je tvůj business. Vole, já mu dávám, já ho dávám jak nic. Já dostal jsem nějakou Morningstar. Pičo. Já dropl 7 platiny! Co? Halo! Moje. Jak? Moje vole. WTF, to ti jebe. Kam zabít toho paladina, on je skoro mrtvý, prosím. Já to chcípnu. Píča, si chtěl portnout na tebe. Kamu, je dropl 7 platiny. Kamu, to jak... budou moje platiny. Odkud mám kurva 7 platiny? Jsi vzal asi z toho. Jo, já jsem si vzal všechny z prasátka, ty vole. Jsem kokot. No, jsi dal omylem restock. Restock dělá opačné, jsi tak tam depositnu všechno. Do toho prasátka, pak si to všechno vezmu. Ať mám místo v inventáři, ať vím, co beru. Ten slime mode je super, no. Jo, počkej, já mám meteor heady. Ale věř mi, Vojta, ta pygmy stávka oproti té sanguin stávce, ona stojí za hovno. Za těžké hovno. Ale furt je dobrá. Mě by zajímalo, že ho už jde OBSko. To máš v porovnaní s těma, to máš... To jde porovnávat jako... Třeba to máš podobné té pirate stavce, jako pirate stavka je silná, ale ona nehituje hovno. Jako teďka oni můžou točit na dálku, ale to neznamená, že něco trefí. Ok, já se jdu zpátky. Ej, skeleton sniper. Bonely by byl fajný. Jo, já jsem ho tam zrovna potkal, jak jsem chcipnul. Pičo, já jsem za skoro mrtvý. Ej, shadow beam stav. A tady je bonely zrovna. Kam já... Dvě platiny, ty pičo, však jsem si to hodil do prasátka. Ty jsi tam dal quick stack, že? No, nevím teďka. Kamu, nechci, jo, se na to, ne, já jsem na tebe, ej, padl tam ten kraken. Ej, kraken, jo no. A padlo mi další. Ej, já chcípnu, jako kamu, já nemám žádný defense, to víš snad, ne? Já vím, že, že nemám žádný defense. No takže já budu chcípat brzo. Ej, ale mám shadow beam stav. Žum. To je mě na piču. Ona je rychlá celkem. Ej, má ten dungeon slime. Aj, bone me. Tohle platina. Já budu potom dělat to, já budu potom muset farmit, no. Piču, on se spawne ve mně a hitne mě. Jo, depozitni si hlavně tu platinu, jo. No já si nejdřív potřebuji za... A za já mám jednu platinu už, no. Ok, tak jo, prasátko, kaj jsem. Jo, tak rychle. Já ji nemám, jak to? Ono se to dostalo. Já jsem mi zebral jednu platinu. Ale těch 7 platin. Ono by to mělo být v tom paladinovi snad, on se nedespawná. No jenomže kde šel. Ej, mě padla cloutier stavka. Teda, ta panenka. Wow. Já mám jednu z tvojich platin, Vojta. Chceš ji? Já vím, že on ten paladin šel někde tu dolů. Ale není tu. Hej, tady to pokračuje ten dungeon. Hej, Vojta, chceš jednu ze svojich platin? No. Ne, já chci tak obě. No, já mám jenom jednu. Tak tady máš. Vem si ji, dokud ji někdo jiný nevezme. A rychle si depozitní. Tak mě chraň, já nevím, zase kde mám prasatko. No nic, no tak jsem přišel asi o 7 platin, ty vole. Tady jsou další 4, vole. A jo? Aha, tak jsem zabil asi toho, co to zebral. Ej, další shadowbeam stávka. Tak tady ne, prosím. Děkuji, kolečka. Ok, kamo, já potřebuju... Pičo. Já potřebuju toho paladina, kámo. Ono to má celkem malý drop chance, ale ne? Já nevím teďka vůbec, jak velká... Ej, princezna, konečně, hej. Aaaa, oni dávají damage!
Kokot. Jak ti pomůžu. Hej, ale nepilej tvojí se s těma Warhol Bušnama, prosím, ať. Ale jsem... Oni, i když oni se nedělají, tak těžce, ale my vlastně se nechceli on, bavit. Paladin se spawnuje tady v této oblasti, ne? Jak se tenhle zdi? To záleží, já teď, no já teďka nevím. On se spawnoval přece tam za tím, ne? No však jo, jenom já teďka nevím, co přesně tam bylo za to, za pozadí. No tak jdi tam, když tam však se já tam spawnoval. Jdu. Tak tam jdi. Ej, ale taktikou brokovnice, to by bylo nice. Kamu kurma to, kaj to bylo? Jo, aha, to bylo ještě tady nahoru. Se potřebuji obestavět a vyhýlovat se. Ej, tak teďka brokovnice mi padla. Lol. Teď by se mi hodila. No ale teď by se ti už nehodila. No jako jo, ale jako, no jako hodila, kdybych hrál toho rangera. No, kterého nehraješ. Mhm. Kam je to? Nechceš se vrátit ještě? Ne. Jo, jo, Vojta, kde bude kupovat auto Hammer? Ty. Pičo. Jsem právě přišel volat se tři platiny. Já jsem kupoval Klentaminator, ty budeš kupovat to. Ty budeš kupovat auto Hammer. Jo, dostal nějak, tam je nějaká zbraň, vole, nějaký klíč. Velký. Dual keyboard. Na keyband. Pičo. Další dvě platiny jsem dropnul. A samozřejmě, že to ti buzeranti pobrali. Kamo, ale ty spor zdávají dost. Víš, jak prostě nechcipni. Kamo, je to seriál, já na ty dvě platiny mrdám. Kamu, já se sotva spawnu, už dostanu. Další. Ty buzno! Shadow beam stav. Ale jako na ten dungeon máš docela farmu na prachy, když si to tak vezmeš. Jako jo, to máš zase všechno, že? A stejně si myslím, že... Pičo, že golem dungeon je lepší. Jo, no. Tam bo tam, maličké, bo tam není, ale není tam tolik sviní, víš jak. A můžeš tam, no, tam můžeš jsou tam jiné svině. Ale můžeš tam fajně farmit solar tablety, víš jak, chichy. Tak jo, tady můžeš farmit užitečné zbraně. Wow, ale ne pro nás oba dva prakticky. A co pičo paladin zemr. No tak jo, to je jediná zbraň. Ale pro tebe nic. Já teďka nevím, myslím, že tady něco, jako je tady to, to často, že? Jsem si 100% jistý, že žádný bič nedropuje. Jako biče tady se mi zdá také ne, no. Ale budu potřebovat potom farmit, ej! Rifle scope. Ten by se hodil, kdyby se měl rangera, no. Že ty s tím jakoby dohlídneš dál s tím. Když držíš pravým, jo jo, tady ještě to. Ej, dobré, mám taby. Které dává dash. Jo, to mám taky. Ono se to hodí, jako potom to totiž můžeš spojit to s tím Black Belt a potom máš šanci, že nedostaneš hit, můžeš dashovat a tak. A já mám barbecue ribs. Na 24 minut major improvements. Co se to může dát? Můžu, no. Major. Když tak se portni. Nechci. Já budu ten... spíš farmit asi něco. Důležitější. Hej, tady jsou ty bloky. Hej, ten Kraken dává 106 damage. Já vím. To je nice. A nej, nevíš. Tak, to
Takže, ale to tam. Píču, kolik to má hapek. Už ještě k něčemu ten tempo key? Asi ne, že? Lizard Furnace, to je mi tak pořádu. Další exoplasma. Teda ektoplasma, nebo jak se to jmenuje. Ranger zbraně, tady hodím to, ještě tady hodím to. Ale já ti to rovnou hodím, mají to, a to jo, ti to nehodím teda, tak ti tam nehodím to. Poušny, ti hodím to. Já koupím ten auto, hammer. Ok, já už to seru, já vypínám OBSku, papa.